Podle náměstka pro dopravu zažívá Praha tramvajový boom. A pokud se ptáte, jaký, je to ta skvělá, úžasná, 200 metrů dlouhá tramvajová trať z Pankráce, tamhle na tu křižovatku. Radní Středočeského kraje právě dnes projednávají nový vizuál pražské integrované dopravy. Zatímco Praha návrh studia Superlative Works dlouhodobě podporuje, již jej oficiálně schválila a dokonce iniciativně nechala do slavistických barev přebarvit po jedné sorce a 14. Středočeský kraj až do krajských loňských voleb nový vizuál bojkotoval. Teď to ovšem vypadá, že návrh ale bude schválen. V pondělí se zároveň na stránkách pražské integrované dopravy objevil jakýsi náznak nového grafického manuálu. Vypadá to tak, že se novému vizuálu bohužel nevyhneme. Skáza železnic připravila návrh jízdních řádů, které mají víc platnosti v prosinci. Za zmínění stojí například zrušení linky S24 mezi Čelákovicemi a Mochovem. V důsledku toho a nevypověditelné smlouvy se KŽC přesune na linku S23 mezi Neratovicemi a Brandýsem nad Labem. Nebo odklonění Arrivy linky L3 do Jaroměře. Místo Arrivy budou mezi Starou Pakou a Lomnicí opět jezdit České dráhy. Případné připomínky adresujte na příslušného objednavatele provozu, tedy kraje nebo ministerstvo dopravy. A dalším boomem je i to, že i tato tramvaj má negativní test na COVID-19. Na začátku dubna prolétla médii zpráva o testování vozidel pražském HD na přítomnost covidu. Dnes máme jasné výsledky. Pražská hromadná doprava je bezpečná. 100% vzorků bylo totiž negativních. Celkem se jednalo o 558 vzorků, které vědci z Akademie věd odebírali v hromadných prostředcích, nástupištích i vestibulech metra. Sběr vzorků se uskutečnil v době vrcholící jarní vlny pandemie COVID-19 na začátku letošního dubna, vždy po zatažení vozidel z provozu do depa nebo na obratištích či terminálech. Pro cestující je to tedy příjemná zpráva, že se již nemusí bát cestovat veřejnou dopravou. Hlavní město odsouhlasilo vypsání tendru na stavbu Dvoreckého mostu, který spojí Smíchov a Podolí. Podle plánů by magistrát měl mít na začátku příštího roku všechna potřebná povolení, stejně jako vítěze tendru na zhotovitele. Odhadovaná délka samotné stavby je 30 měsíců. Správa železnic vypsala soutěž na projektanta modernizace železniční stanice Praha-Krč. Ta se týká komplexní rekonstrukce stanice, výstavbu nových nástupišť, včetně podchodů do nové výpravní budovy a dále k budoucí stanice metra D, která je ale v gesci dopravního podniku. Stavba má začít v roce 2026. V pondělí 7. června schválila Rada hlavního města výstavbu úseku Pankrác Nové Dvory linky metra D. Stavba zahrnuje celkem 5 stanic. Pankrác, Olbrachtova nádraží Krč, nemocnici Krč a Nové Dvory. Na obou koncích tunelů bude mít metro obratové koleje, tudíž bude možné tuto trať využívat samostatně. Celková cena tohoto úseku je 52 miliard korun. Hradit se bude z městského rozpočtu a především evropských dotací. Městská část Praha Uhříněves hledá návrhy a názory na proměnu tamnějšího vlakového nádraží. Současný stav veřejného prostoru se může pyšnit nesmyslnými přetrhanými ploty, špatně prostupnými schodišti nebo nevýraznými zašlými chodníky. Na webu nadražiuhrineves.cz je však nyní spuštěna dlouhodobá architektonicko-urbanistická soutěž, která si klade za cíl udělat z okolí nádraží moderní prostranství, kde budou obyvatelé rádi trávit svůj čas. Projekt zastřešuje iniciativa City Upgrade, která se o podobné proměny snaží i v dalších českých městech. V pondělí začala dlouhá tříměsíční výluka na trati na nádraží Hostivař. Během ní bude nad kolejovou síť napojena smyčka na Zahradním městě a upraven také přilehlý budoucí přestupní uzel mezi vlaky, autobusy a tramvajemi. Do pondělí ještě potrvá oprava trati u hlavního nádraží, na kterou zápětí naváže velká, více než dvoutýdenní výluka v oblasti Palackého náměstí, během níž nebudou tramvaje jezdit ulicemi na Moráni a Myslíkova a po Rašínově a Masarykově nábřeží. O víkendu 26. a 27. pak bude dokonce mimo provoz celá křižovatka na Palackého náměstí. A na závěr si uděláme prohlídku po tramvajové zastávce Pankrác. Nalezneme zde dvě krásné lavičky, dva skvělé označinky typu retro, vyspělé sociální zařízení a pokud bude pršet, můžete si zahrát hru, najdi si svůj přechod a dostaň se do přístřešku. No a tímhletím boomem se s vámi pro dnešek loučíme. Jo, a máme sociální sítě, jsme zapomněli.